get some tequila. Jo, tohle to si pamatuju. Se musíme takhle naházet tyhle ty bedničky. Ale jo, dobrý, já to tam hodím. Takhle to tam hodím, že jo? Jo, dobrý. Šup. Jo, dostřelil, to se mi líbí u brokády. Jakož brokáda má malý, tak proč si ho nezvýšit, jo? Když už můžeme, no takhle, no. Není čas, dá se čas. Musíme tady makat, musíme vykrát zrobku a musíme zachránit sám, než ji upálej, chápeš to? Nope. Evidentně moc, ne? Já myslím, že tohle by jako by stačilo. Proč jsem to vlastně dělala? Ne, něco teď říká, že těch je tam moc, že by to nemělo být takhle až. Jo, jasný, že já teď na to vyskočím, nevyskočím. Tepe, musím na to vyskočit. Musí to takhle jít. Ne, no tak, Laro, šup. Laro! Hop, a vyskoč? Ne, tak no co když to udělám tak, že hodím? To nikdo neviděl. Tak druhý pokus. Hodím. To se nepovedlo, jaksi. Teď ono mi to zase uteče, ale že jo, no. Ale teď to zase potřebuje. Já to nestihla, už to chápu. Tak, musím počkat. Tak, it's not make sense. A, tak já nevím. A neměla jsem si to jenom jakože přitáhnout, aby mě to dostalo dolů, aby se mi to dostalo dolů. Si nemyslím. Ne. Jo, možná, že už chápu. A teď na to musím rychle vyskočit. Skoč, Laro. A já si myslím, že takhle by to mělo být, no. To byl velmi krásný bug ve hře. Správným směrem? Ne. Ne, tak jdu správným směrem. No, protože já teď na ní nevyskočím, že jo? Já to tam prostě, já to budu muset stihnout všechno. Takže vezmu tyhle ty kraviny. To půjde dolů. Můžeme to zkusit i... Ne, to je prostě moc rychlý, jak je tam toho víc, tak je to rychlý. To už musí takhle. Tak, aby šla ro. Jako vážně, kvůli jedný to nepojede. Ale no tak. Pojď, Laro, pojď. Proč to nejede nahoru? Řekněte mi důvod. Proč se tohle děje? Tohle by to udělat nemělo, podle mě. Halo? Když to tam teda hodím takhle a zase to vyhodím, že by se to nějak jenom buglo. Jo, buglo se to. Ale no tak, teď to nestihnu kvůli tomu bugu, to je tak nefér. Oh, bože. Na to kak... Takže já jsem Natka z budoucnosti, která už dostříhala
to video, kdy jsem se tam snažila udělat tady tu hrobku, která mi dala jakože fakt zabrat. Ty nahrávky, je to asi nahrávek 15 minut a absolutně nechápu, proč mi to dělalo takový problém. A já vím, že jsem už potom natáčení byla taková unavená, už se mi do ničeho nechtělo, je to v tom hrozně vidět. A pak už jsem rage quitla, že na to kašlu. Ale teď to prostě udělám na první pokus, abyste věděli, OK. Úplně to zandám. A teď jo, prostě, teď přijde úplně ta chvíle. Musím se rozeběhnout, takhle. A uskočit! Mě to zase málem buglo, ne? Dobře, já to zvládnu, já už vím jak na to. Nebo aspoň myslím, že jsem to pochopila z toho, co jsem viděla ty nahrávky, no tak. Pojď. No a hop. A hop jsem, ano! Dobře. Mám dost tohle. Ty stačilo asi 2 minuty, tyjo, dostala jsem se sem. Prostě absolutně nechápu, co jsem s tou hrobkou tady dělala, ale doufám, že jste se aspoň to trošku pobavili. Tak, no a to bude všechno. Já se tady s vámi rozloučím, doufám, že se uvidíme zase u dalšího dílu. A jo, to bude všechno a zatím čuuu!